Včera Valve přidal ve velkém updateu Overwatch, ke kterému zatím nikdo nemá ve hře přístup a dokonce upravili Vaknet, Giveaway je na konci videa. Sponsorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitelných metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Díky, že se podíval na reklamu a jdeme na to. Gamefollower nám hned po vydání updateu ukázal nové hlášky cooldownu od Vaknetu a to Vak označil váš gameplay jako neobvyklý a byl si v party s hráčem, kterému Vak označil gameplay jako neobvyklý. Pokud se tak stane ve hře a Vak narazí u nějakého hráče na tento problém, tak by se měl zápas zrušit se zprávou, bug zaznamenal neobvyklý gameplay a zrušil zápas, což vypadá docela nadějně a časem uvidíme, jak dobře to bude fungovat. Dále nám Gib ukázal část kódu, která odhaluje popisky v Overwatchi a konkrétně zde zmiňuje, že se v CS objeví návod na rozpoznání aim asistence. Což je teda hodně strašidelná představa z pohledu, že hráč, který 100% nepozná aim assist, by mohl rozhodovat o osudu jiného hráče v Overwatchi. Toto je problém kvůli možnosti fosbanům. Uvidíme tedy, jak se s tím Valve popere. Ukázal nám taky všechny verdikty Overwatche, a to aimbot, fallhack, speedhack a griefování. U všech máme možnost tří rozhodnutí. Vinen, nevinen a možná vinen. Možnost možná vinen nám pár hodin po updateu hned odstranili. Teď se můžeme podívat, jak to vypadá ve hře. Díky uživateli Isla, snad jsem to vyslovil dobře, kterému se povedlo upravit kód hry a nasimulovat si Overwatch přímo v CS2. Dost podstatnou věc můžeme vidět vpravo dole a to tlačítko Submit Verdict, díky kterému můžeme usvědčit jasného čítra třeba hned v prvním kole, což je za mě super změna oproti CSGO, kde jste museli počkat až do konce celého dema. Overwatch má být dostupný pro Trusted Partners, neboli pro prověřené partnery. Bohužel ještě nevíme, jaké tyto požadavky budou. Můžeme to porovnat s Global Offensive, kde to bylo 150 kompetitivních vinů, minimální rank Gold Nova 1, více jak 350 hodin ve hře vysoký trasfaktor a mít koupený Prime. CS2 to může být podobné, akorát místo Goldnova jedničky bude třeba nutné mít určité L v premiéře, anebo Valve vymyslí úplně něco jiného. Nastává tady další otázka a to kdy se Overwatch zpřístupní. Zase nemáme žádné podložené informace, ale na Redditu a Twitteru jsem našel spekulace, že se musí nazbírat nová dema pro Overwatch, což za mě nedává úplně smysl. Ale jakmile Overwatch vyjde, tak to půjdeme hned otestovat, tak nezapomeňte dát odběr, ať vám to neuteče. Myslíte si, že bude Overwatch fungovat? Můžete mi to napsat dolů do komentářů. Tím se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force. Vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj!